CZN noviny vycházejí od pondělí do soboty s pravidelnými přílohami pro zahrádkáře, chovatele, kutily, sportovce, sportovní fanoušky, vše pro zdravý životní styl, příloha pro moderní ženu i čtení pro celou rodinu. Právem ZN noviny patří mezi nejčtenější deníky v České republice s nedělní přílohou televizních programů. ZN noviny s Agrobankou Praha pořádají velkou čtenářskou soutěž Tajemství slunovratu, ve které na vás čekají tyto super ceny. A dalších 997 cen najdete v novinách ZN.